Dobrý den a dobré dopoledne, vážení přátelé. Já vás zdravím z mého přejezdu z Jižní Moravy do Jižních Čech, protože včera jsem byla na besedě v Opavě a protože mi spousta z vás píše, jak to bylo, co a jak, jestli je někde nějaký odkaz, tak jsem si říkala, že teď při tom příjezdu toho využiju a trošku se k tomu vyjádřím. Děkuju mým adoptivním rodičům, kucínům, bez kterých bych to vůbec nemohla absolvovat. Takže tady a tady mávají zdraví a já jim moc krát děkuju, protože bez její pomoci bych to prostě sama nedala. Tak, oni jsou už takový naši soubojovníci, takže k té debatě. Já jsem opravdu dopolední sezení se studenty opravdu nazvala jako zmar, protože to bylo něco příšerného. Já jsem z toho byla opravdu vyčerpaná, už potom člověk nemá ani moc motivaci něco vysvětlovat, jakože jsem takový vrchní vysvětlovatel. A s těmi studenty jsem opravdu strávila 10 let. Ale to, co jsem tam zažívala, tu atmosféru, bylo pro mě prostě nepochopitelné. Když si vemu to osazenstvo, které tam bylo, takže Marcel Kolaja, Piráti, Jan Tichánek, TOP 09, 21letý student, Adam Trunečka Stan, 24 let, poradce ministra pro evropské záležitosti, pan Robert Šlachta, přísaha, Lubomír Zaorálek, socdem, Ondřej Dostal, Stačilo, respektive komunisti, Tomáš Zdechovský, KDU, Ondřej Krutílek, ODS, analytik legislativy EU, pak tam byla paní Pokorná Jermanová za ANO, Zuzana Majerová, Trikolora, Irena Ferenčíková, Konečná za Zelené, nezisková organizace zabývající se migrací, a já, pan Gregor. Teď ráno jsem četla na svém profilu někde, nebo u někoho komentoval, že je to zajímavé, že nebyli pozváni svobodní. Kdybychom neměli v Opavě našeho předsedu Libora Hřivnáče, tak věřte, že bych se tam nedostala ani já, protože to v pátek ještě na křeč řešil, aby nás tam opravdu přizvali, nebyla jsem na žádných letácích ani nikde. A je zarážející a upozorňovala na to i paní Jermanová, že naše pětikolka si tam opravdu zase narve pět svých představitelů a průkopníků. A vzhledem k tomu, že navíc jdou spolu i do Europarlamentu, tak je hodně zarážející, že teda jsou tam zástupci KDU, ODS i TOPky. Místo těch tří, si myslím, že by tam měl být zodpovědný jenom jeden, pokud by se chovali aspoň trošku férově, že? Ale to je tedy jenom k tomu osazenstvu. Já jsem z toho opravdu byla dopoledne taková rozčarovaná, protože se tam odehrávalo něco pro mě naprosto nepřijatelného. My jsme už docela staří a opravdu jsem to říkala, že paní Zelená vedle mě řekla, že vstoupila do politiky hodně pozdě, že se měla být za to klima a za životní prostředí mnohem dřív. Já jsem říkala naopak, já jsem vstoupila do politiky, aniž bych chtěla, protože už jsem se na to nemohla dívat, co tady pětikoalice předvádí a na to, co se děje a co nám tihleti všichni Kolajové a spol udělali prostě z Evropské unie, protože je to naprosto byrokratický moloch, který likviduje konkurenceschopnost našich firm a hlavně likviduje teď už i lidi. A to je pro mě zcela nepřijatelné. Když jsem se zamyslela nad tím, co tam jednotliví ty kandidáti představovali, tak jsem z toho byla opravdu někdy i vyděšená a říkala jsem si, jestli tomu opravdu věří, nebo jsou zmanipulovaní, nebo jsou zaplacení, nebo nevím, ale dospěla jsem k závěru, že ty mladí jsou z toho tak zblblí, že tomu fakt jako věří, protože prostě k ním se ty jiné informace nedostanou. A to je strašně příšerný prostě zjištění. Ptáte se mě i, jak jsem si to vyřídila se Zaorálkem. To bylo velice rychlý, protože už při pozdravu, kdy mi podal ruku, tak už jsem mu tu ruku nepustila. A říkám, pane Zaorálku,
tohle mi nedělejte. Opravdu nejste jediný, kdo představili důchodovou reformu. A my jsme ji představili mnohem dřív. A on mi něco sice říkal o tom, že paní Maláčová a tak dále a tak dále. Já říkám, kdybyste bývali byli měli důchodovou reformu, tak jste ji mohli představit mnohem dřív a neudělali jste to. A protože nemáte žádné fiskální dopady, tak žádnou reformu nemáte. A on sice mi to vysvětloval tím, že mu někdo spravuje Facebook a já mu říkám ano, a jako zablokovat a odstranit komentáře moje i všech mých známých, který vám to tam napsali, mi nepřijde seriózní a hlavně je to trošku alibistický. Na každý pád už mi to nikdy nedělejte. Jo? Takže to bylo vyřízené během pár vteřin. Nicméně já už ho teď neodsleduju, protože jsem zablokovaná, ale je to prostě alibismus, pořád je to jeho facebooková stránka pod jeho jménem. Nicméně on, ten záznam, ptáte se mě, kde bude záznam, ono měli tam nějaký technický problémy a říkali, že to pustí teprve dneska dopoledne, kde to, já potom ještě dám na stránky nějaký odkaz. Nicméně teda pan Zaorálek je vidět, že je prostě opravdu letitý matador, politik, protože jsem z toho byla trošku rozčarovaná, protože i ta jeho řeč byla trošku jiná dopoledne, kdy tam byl opravdu sled progresivních liberálů, kdy tam prostě bylo jenom studentstvo a ještě s vehementní paní učitelkou, která jela prostě na stejné eurovlně. A jestli toto ovlivňuje naše děti, tak teda jako to je prostě masakr. No a pan Dostál mě taky trošku překvapil, protože ten přišel s tím, jak je ekologický, jak prostě jezdí teda vlakem a nenavazují mu spoje. A takže já během toho dopoledne, tak jediný, kdo tam byl takový jako opravdu radikální, byla Zuzana Majerová, ale ta tam nebyla přítomná, byla online. Ale i přes některé její jako vyjádření, tak prostě za zády, za tou obrazovkou, se jí ty ostatní lidi smáli a ještě tam rozdmíchali jako atmosféru, že se smáli i ty studenti. A to prostě, to vám zůstává opravdu rozum stát, co to je za úroveň, co to je za chování. A mě to opravdu to dopoledne docela teda vyčerpalo. No, pan Krutílek se tam do mě jednou opřel kvůli daním, že tomu vůbec nerozumím, jak je to v Evropské unii, že přeci on to asi legislativně dělá. Možná legislativně, ale já to dělám celý život, takže daním opravdu rozumím. A to, o co se snaží Evropská unie opravdu z jednomyslnosti převést na kvalifikovanou většinu, je prostě pro mě úplně za hranou. Úplně stejně jako to, co tam propagoval pan Zaorálek, jak by byl pro, aby Evropská unie vybírala daně, no tak to bylo pro mě úplně, úplně no-go zóna. Říkám, že to je prostě utopie, naprostý nesmysl. Protože on tím vysvětloval to, že nám odtíkají dividendy a zdaňují všechny ty nadnárodní korporace v zahraničí. Ale jestli si pan Zaorálek myslí, že jako tím, že by vybírala nějaký daně Evropská unie, že by se ty daně dostaly zpátky k nám, tak je ještě víc naivní, než jsem si myslela, protože to je naprostý nesmysl. Nikdy nesmíme dopustit k tomu, aby nějaký rádoby superstát, který žádným superstátem není, aby vybíral daně a ještě ke všemu, aby potom nějakým způsobem byl ještě řízen dluh. Ale to úplně odmyslím toto téma, protože to je úplně pro mě za hranou a prostě opravdu nesmysl. Ale to, co se tam dělo dál prostě v souvislosti s Green Dealem, v souvislosti s emisními povolenkami, v souvislosti s migrací, prostě katastrofa. Katastrofa. Jako jestliže vedle mě paní Zelená řekne, že migrace nám opravdu řeší problém, no tak já jsem byla úplně u vytržení. My jsme měli na odpověď 3 minuty a pak už jenom následně jedna reakce minutová, ale já to prostě nevydržela. A já jí říkám, prosím vás, registrujete to, co se momentálně děje v Německu, ve Švédsku, ve Francii? Švédsko hoří, Německo si s nima neví prostě rady. Tam teď prostě propagujou, ale teda bude tady chalífát. Říkám, děláte si legraci?
vy snad žijete v nějaký ulitě a nevíte vůbec, co se tam děje, já to prostě nechápu. Ale oni opravdu jsou tak přesvědčení o tom, že mají pravdu, oni jsou tak zarputili, že oni nejsou přístupní prostě vůbec žádné diskuzi. To je na tom prostě to strašidelný. A jo, a oni na to naskakují i ty mladí, protože pán tam prostě řekl, že je pro nás jakoby přeci kulturně tyhle ty nekulturní nebo kulturně nepřizpůsobiví a oni se ještě na ní ty mladí ohradili, jak může o nich říkat, že jsou nekulturní. No jsou neslučitelní s naší kulturou, tečka, šmitec, autobus, jestli si tahle paní zelená myslí, že tyhle lidi nám tady budou nějakým přínosem, že tady snad budou pracovat, pro boha, oni si sem jedou prosazovat svoje zájmy. Já jsem jim říkala, jakmile sociologové o tom mluví, jakmile je někde víc než 10% muslimů, tak začne točák. A v Německu to vidí každým dnem, proto se jich chtějí zbavit a protože ví, že je nevystěhujou zpátky, tak je chtějí rozprostřít do celé Evropy. Ale to je prostě naprosto nepřijatelné. A já jsem jim jasně řekla, pokud bude pro u vlády, jmenuje se to počet migrantů nula, nic se sem nedostane. Protože prostě je to obrovské bezpečnostní riziko. Je to přeci naprostý nesmysl. A normální soudný člověk přeci tohle musí vidět. Jenom tyhle ty bláznivý liptardi a zelení asi ne. No a co se týče Green Dealu, no tak to je úplně, to já jsem byla úplně u vytržení. Obzvlášť, když jim tam paní Majerová právě online sdělovala, jestli jim je jasná fotosyntéza, biologie 7. třída základní školy, no tak oni se jí smáli, ale i ty mladí lidi. Tragédie v přímém přenosu. A když jim prostě oni řeknou, že Green Deal je výzva a že prostě biznis a tak dále, já jsem prostě nevěřila vlastním uším. Já říkám, prosím vás, Green Deal naopak vyhání ten biznis z Evropské unie, copak vy to nevidíte? BASF přesouvá gigant, prostě obrovský z Německa, přesouvá výrobu do Ameriky a do Číny. Teď vy tady z toho uděláte z té Evropy skanzen. 30% německých firm hodlá přesunout svoji výrobu, protože se tady už podnikat nedá s těma byrokratickýma zelenýma předpisama, s vysokýma cenama energií. Teď to je cílená likvidace Evropy a ty lidi jsou tak zaslepení, že to vůbec nevidí a neslyší. Teď je to strašný. Takže pro ně opravdu Green Deal, já když jsem řekla, že Green Deal prostě zrušit, tak oni se tomu smějou, že je to prostě tak rozběhnutý, že to nejde. Já říkám, dobře, řeknu to víc polopaticky. Green Deal v současném obsazení lidí, kteří teď momentálně jsou v Evropské unii, je nereformovatelný. To znamená, musí zaniknout a postavit se úplně odznova, protože to, co vy jste předvedli, to je naprostý nesmysl. A emisní povolenky, to mi bavil zase pan softwarový inženýr Kolaja, kdy mi řekl, že opravdu asi nerozumím, že nemůže poslouchat tyhle ty řeči o tom, co jsou emisní povolenky. Tak já jsem si teda znovu vzala slovo, i když jsem z té minuty potom dost vyčerpala, ale říkám mu, že emisním povolenkám, že chápu, že on není ekonom, emisním povolenkám opravdu rozumím. Emisní povolenky jsou cenný papír, je to spekulativní obchod, kdy vzhledem k množství na trhu se spekuluje o jeho ceně a vydělávají na něm držitelé těch cenných papírů a to jsou německé a americké penzijní fondy a čínské banky. Takže říkám, pane Kolajo, nepoučujte mě o tom, co to je. Z emisních povolenek se určitě nevrací nic do životního prostředí, ale vydělávají na tom penzisti. Ale určitě ne naše, protože ty jste okradli. Takže já jsem z toho byla opravdu úplně rozvrkočená a já jim říkám, prosím vás, vy opravdu ženete tu Evropu do náručí teda Ameriky a Číny. Vy rádoby na jednu stranu bojujete jako Čína, Rusko a tak dále. Já říkám, ale dochází vám, že BRICS raketově stoupal. Hlásilo se v loňském roce do BRICSu 20 států, přijali 6. Letos se jich hlásí 40. A nejnovější zpráva dne, že prostě Číňani jednají ze Srbskem o vstup do BRICS, jakože už to budeme mít v Evropě. Já nevím, jestli se někdo opravdu nezbláznil, protože BRICS dneska je o 13% vejš, než jsou státy G7. A oni na ty čísla potom na vás koukají, na to nereagujou. Ale potom, jo, a ještě tam byl dotaz, kdy se tam zvednul student
a řekl, že chce od všech vědět, jak to máme s manželstvím pro všechny. No tak to si ani nepřejte vědět v odpovědi těch druhých, kdy jim teda říkám, že pro mě zásadně, protože jsem ctím tradiční hodnoty, rodinu, vlast a mír, takže pro mě je manželství posvátný svazek muže a ženy. Jednoho muže a jedné ženy. Oni se tomu ty mladí lidi smějou. Dneska 40% mladých trpí těžkými depresemi. V pubertě neví, čí jsou. Oni jim melou do hlavy všechny tyhle ty nesmysly, že člověk je tady na obtíž na planetě, že prostě ničí tady životní prostředí. A oni se potom diví, že ty mladí jsou na tom tak, jak jsou. Ale oni jim na to ještě naskakují a tleskají. To je prostě něco naprosto příšerného. No a jestli to mám zakončit nějak aspoň trošku pozitivně, tak jsem si spravila náladu opravdu odpoledne, kdy už tam byli normální lidi a po každém tom mým vstupu opravdu tleskali, tak já jim za to moc děkuju, protože bude to ještě hodně velký boj a musí se potom opravdu začít od těch mladých a soustavně vysvětlovat. Já věřím, že někdo z těch mladých studentů si opravdu z toho něco odnesl a že nad tím začnou minimálně přemýšlet. Protože opravdu ta indoktrinace, ta jednostranná, taková ta, kdy opravdu jim tlačí ten jeden jediný správný názor, že Green Deal tady musí být uskutečněn, protože se prostě klimatická změna, otepluje planeta. Několikrát tam řekli, jak budou stovky lidí umírat na hic. Já jsem z toho byla úplně vyřízená. Já říkám, vy si děláte legraci, prostě to není možný. A já říkám, ano, do Green Dealu se teď chtějí narvat stovky miliard eur a bilionů a bude to zase jenom biznis. Vždycky říkám, sleduj stopu peněz, přivede tě k pravdě. Takže já vám dneska děkuju za pozornost, už jsem zase asi moc dlouhá. A za chvíli budeme přistávat kde? Takže za chvíli máme tábor od 12 hodin, tak já se na vás moc těším. Moc krát vám děkuju za podporu, za všechny zprávy a děkuju. A mějte se. Naschledanou.